Dobré odpoledne i vám, hlavně všem dětem na dnešní akademii Společnosti pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti. Už se stalo takovou tradicí, že každoročně se společně potkáváme. Dnes se potkáváme na Prkne, která znamenají svět a po kterých běhají herci slováckého divadla. Těšíte se na Vánoce? Těšíte se na dárky? Těšíte se na dnešní akademii? No dobře. A teď ještě jedna věc. Když se vám bude něco líbit, uděláte co? A ukážete mi ho. Hezky. Hezky. Na co se těšíte nejvíc? Asi na pohádky, na písničky a taky na dárky k Vánocům, mami. Protože je čas adventu a včera byla první adventní neděle. Jsme si pro vás připravili právě pásma pohádek, písniček a různých pohybových cvičení, které vás jistě zaujmou. Proto, když vás bude něco bavit, klidně zakřičte, zadupejte, zapískejte, zatleskejte, tím podpoříte dnešní vystupující. Dovolte mi, abych tedy dnešní akademii zahájil a uvedl prvního dnešního hosta. Hurá do pohádky s Machem a Šebestovou. Dramatické pásmo základní školy a mateřské školy speciální z Uherského Hradiště, jak název napovídá, je motivováno pohádkou o Machovi Šebestové a jejich kouzelném sluchátku. Společně s žáky základní školy a mateřské školy speciální z Uherského Hradiště vystoupí také studenti střední školy průmyslové, hotelové a obchodní akademie v Uherském Hradišti. Takže, dámy a pánové, můžeme začít? A těšíte se? Tak jdeme na to. Hurá do pohádky. My jsme žáci sedí, berhajte však na sebe. O dobu zajíce, žíra, pliči, krapice. To je pěkná z měsíce. Či a či a či či či, jsou to kluci kočičí, či a či a či či či.
to, berhejte však na sebo. Po dobu zajíce, žirafy či krabice. To je věk nás měsíce. Halo, halo, píšeme nějakou pěknou písničku, třeba bufetě spousta. Pekáry světa krize láskou svou, nejednu překonal jsem vůli zlou. A moje princezna, ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že leta v oblacích se máhle zdá. A buchet je spousta, lahodná zlousta, až naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány dám. Dneska jako prázdek na sátan zám a píchu princeze tak málo zdá. Vyrostla v dostatku, jak holka ze statku, umí za práci brát. Konečně kluk, co o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. A srdce z rubínu, má barvu po vínu, starý králové muži má jej dál. Ta naše dvojice je překvapivá, a dnes je známe, peká na zámi. Je ta satyra, i kdykrát se ten bál, a já jí dobře láskou znám. Oslava veliká, ať už se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousta. Až naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako právě krám. Yeah.
věk nás měsíce. Halo, halo, my chceme nějakou pěknou písničku. Dříve než nám prstovíčka těsně přespání, uvidíme večerníčka, jak se upání. Thank you.
Ještě jednou obrovský potlesk. Prostudení středy průmyslové školy Humanova na obchodě Uhorském hradišti, kteří podpořili vystoupení žáků základní školy a mateřské školy speciální a jejich dvěma paní učitelkám, mimo těch, které se samozřejmě všechny zúčastnili, a já bych ještě poprosil, jestli mě slyší, a to je klavíristka Markéta Hráčková, vynikající klavíristka, velký poplesk, a ještě lepší kytaristka Ivana Vintrová. Pojďte, paní Vintrová, se nám uklonit. Pojďte, holky, dopředu, vůbec se nestýpte. Pojďte. To zažijete jenom na Českovo, hledá talent a tak dál. Ještě jenom velký pokles pro paní učitelky. Společně jsme si teď zaspívali, společně jsme se podívali do pohádky a teď společně budeme tančit. Bude to zumba, dětský domov, Uherský ostrov, ostrov nám na směsici písní Dona Omara. Znáte Dona Omara? A znáte Shakiru? No, tak právě tihle ti dva nám zaspívají a zahrají směsici písniček, na které budou děti z dětského domova z Uherského ostrovu tančit zumbu. Připravili paní vychovatelky Štěpánka Tarancová a paní magistra Pavlína Háblová, takže si připravte svoje dlaně, protože zumba z Uherského ostrovu už právě teď přichází. Thank you.
y por ti borro, borro eso que tú tienes todo y yo nunca quise. Solo te cometí loca, loca, loca. Solo te cometí loca, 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 loca. Loca, loca, loca. Českého domu a Slovenského ostrovu je Zumba na písničky Dona Omara a Shakiry. Velikánský potles, to je, jsme si to naslyšeli na začátku. Líbilo se vám to? Halo! Strašně se nám to líbilo. Zumba a Shakira, to už zní velmi exoticky, ale teď tady mám napsané, že poletíme do Afriky. Tak jsem zvědavý, jak se celé slovácké divadlo teďka s náma se všema zvedne. Sklopí podvozky, vytáhne křídla a poletíme do Afriky. Afrika, černý kontinent, teplo, řeka Nil, a v té řece žije jedno zvíře a jmenuje se? Krokodýl. Krokodýl. Páni, tak jsem zvědavý, jestli sem přiletí za námi i krokodýl společně s žáky 7. třídy základní školy a mateřské školy speciální z Uherského Hradiště, kteří si pro nás připravili právě tohoto vystoupení s názvem Poletíme do Afriky a společně je připravili s klientkami domova pro osoby se zdravotním postižením Kunovice a s paní muzikoterapeutkou paní Lorencovou. Thank you.
A základní škola speciální Zlín, ulice Středová. Ze Zlína přijeli také paní učitelky, paní učitelka Takáčová a Síglová a předvedou nám velké pohybové dovednosti z velkých dálek, protože to budou břišní tance. A já se teda přiznám, že znám jedinou Češku, která umí břišní tance, a to je Blanka Matragi. Ale když jsem se tak jako díval, tak Blanku Matragi tady vůbec nevím, ani nevidím. Ale jednu Blanku bych tady viděl. A protože dneska je Blanky, tak bych paní učitelce Blance Takáčové chtěl za vás, za všechny popřát hodně štěstí a zdraví. Je to nejlepší, Blanko. A teď už břišní tance. A já si to jdu taky trénovat dozadu, protože potřebuji posílit to břišní svalstvo. Tak mi to hezky vidíš. Thank you.
velikánský potles vybereme hostům ze Zlína. Žáků základní školy praktické a základní školy speciální Zlín. Pojďte ještě jednou dopředu se uklonit. A vám velikánský potles pro naše hosty. Zamávejte hezky. Kamaráti ze Zlína, se svými příště tam se my. Děkujeme. Než pozveme dalšího hosta, dovolte mi, abych já pozval na jevišti místopředsedkyně okresního výboru společnosti pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti, paní Ivanu Vintrovou. Ivano, pojď mezi nás. Velikánský potles pro paní učitelku. Předám bych slovo. Dobré odpoledne. Já jsem tady proto, abych poděkovala všem členům za aktivní činnost při těch našich činnostech, při tom, jak se setkáváme. Činnosti společnosti pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti. Za poslední období se nám podařilo uspořádat několik krásných akcí a jedna z nich byla bowling s táborákem. Jsou tady kluci, říkám to dobře. Bowling s táborákem. Byl tam někdo? No, kluci, jste tu? Jo. No, nevím. Tam se zpívalo, povídalo, soutěžilo. Bylo to báječné. Jsou to krásná setkání a nejvýznamnější nebo nejkrásnější, nejnáročnější bylo cestování do Prahy na koncert Chceme žít s vámi v Praze, kterou pořádá nadace Nova. Ale takové akce se nám daří organizovat jenom díky sponzorům a díky tomu, že nám někdo taky pomáhá, přispívá a pomáhá nám s organizací a s prací. Takže pusťme se ale dál a pak si povíme víc. Pustíme se tady dál, to je zásadní poděkování vám všem, kteří pracujete s těmito dětmi, máte je doma, je to opravdu nádherná věc, kterou děláte. A vůbec je nádherné, že se dokážeme potkat tady ve Slováckém divadle a aspoň jednou za rok si udělat takovou hezkou vánoční atmosféru a vánoční akademii. A přeneseme se teď do filmu. Jaké máte rádi filmy, paní učitelky? Paní učitelka má ráda golf, druhá paní učitelka říkala, že se dívá na hokej, třetí paní učitelka říkala, jo, tak to nemůžu publikovat. Je tady někdo, kdo má rád komedie, u kterých se zasměje? Zvedněte ruku, ať vás vidím pořádně. No, skoro všichni. A Česká televize vyhlásila takovou soutěž o nejlepší komedii století. Ví někdo z vás, jak se ta soutěž jmenovala, nebo jak se ten film jmenoval? S tebou mě baví svět. A my jsme si to v zákulisí zkoušeli společně s žáky základní školy a mateřské školy, speciální tady z Uherského Hradiště. Hlavně ten pohyb paní Vondráčkové, který teď uvidíte ve 3D podobě, protože sladké mámení a žáci základní školy a mateřské školy speciální v Uherském Hradišti s filmu S tebou mě baví svět. Yeah.
Jednou, protože ty jsi nakousla sponzory a podporovatele, bez nich byste v podstatě vůbec nemohli existovat a myslím si, že teď právě po té velké koumovačce by mohlo nastat maličké sklidnění v tom, že by se nám řekla, kdo všechno vás vlastně podporuje, kdo vám pomáhá a komu jste vděční za to, že můžete takto hezky fungovat. Ano, je to tak, takže dovolte mi, abych touto cestou poděkovala sponzorům, kteří podpořili naši činnost. S dnešním dnem souvisí poděkování především Slováckému divadlu, které nám každoročně propůjčuje za zvýhodněných podmínek svoje prostory. Dále panu Bronislavu. Já bych jim zatleskal. Zatleskáte Slováckému divadlu? Dále bych chtěla poděkovat našemu velkému kamarádovi, panu Bronislavovi Lapčíkovi, firmě Topek Topolna, který pro naše účinkující a členy zajišťuje občerstvení, panu Hanákovi z firmy Liná Nivnice, firmě Partyline a Nikodem Míša. I také potles. Musíme, protože i to má hříška účinkující, způsobují to, že potom tady takhle zkristupují. Ono v tom zákulisí jsme dlouho. Ono, než se připraví, než to naskouší, tak ono to chvilku trvá. Než to sní. Teď bych se chtěla dostat k takové velmi důležité záležitosti, nebo k té hlavní. Nejvýznamnějším podporovatelem naší činnosti se stalo město Uherské Hradiště. Díky příspěvku, který jsme od nich dostali, jsme se mohli právě podívat do Prahy na koncert Chceme žít s vámi, na který jsme cestovali za sníženou sazbu s autobusovou dopravou Slovácko z Hluku, což je třeba taky podstatné. Velký poklesky. Naše aktivity podpořil i Fond mládeže a sportu Zlínského kraje a firma Kovokon Popovice SRO, zastoupená panem Vlastimilem Koníčkem. Takže ještě jednou všem velké poděkování. A velký poklesky. Já teďka vím, že přijdou děti z Uherského ostrovu, z dětského domova, ale mám tady tanec, který se jmenuje Balala. Co to je, paní učitelko, Balala? Co učitelé ví úplně všechno? Já nevím už vůbec nic. Já taky ne. Chcete vědět, jak se tančí Balala? Nemůžeme se překvapit. Já to neslyším, to musíme tady ten sál teďka stichnout po té koulovačce, všichni rozmrzají, dýchají si na prsty. Chcete vidět, jak se tančí Balala? Ještě jednou, chcete vidět? Ano, tak pojďme na to. Takže spolu. Ba. Tancuj. Ba. La. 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 Pussy.
když se vyhlubám, tak ti je to dneska krát. Když všichni dobře víme, že mě pala nakážou. A ty chodí den, když ti to spíš zabývává prýma jsou. Zpívali a teď tu máme pohádku. Ale ta pohádka je trošku zvláštní. Tu pohádku totiž napsali dva pánové, které určitě znáte, a to pan Svěrák a pan Uhlíř. A když zazní tato dvě jména, rozhodně to není pohádka jen tak ledajaká, ale je to přímo operka. Takže se bude hodně zpívat a její název je O 12 měsíčkách. A než nám ji nachystají, já bych poprosil o krátké úvodní slovo paní magistru Olgu Budíkovou, jestli je tady mezi vámi, nebo je někde v zákulisí, už je tady. Dobré odpoledne, velký potles. Já děkuji za slovo a jsem velmi ráda, že jsem ho na chvíličku dostala. Kromě toho, co tady pan kolega už řekl, že uslyšíte, uvidíte zpívanou pohádku, tak nemůžu odolat, abych vám neřekla, proč zrovna tahle ta zpívaná pohádka, nebo spíš proč zrovna tyhle ty děti a jejich šikovná paní učitelka Martina Moravcová. Je to moje bývalá kolegyně z mého předcházejícího působiště. Škola, základní škola Uherský Brod Hujezdec, kde jsem působila 14 let. Teď působím tady mezi váma, ale protože jsme měli s kolegy velmi dobré vztahy, tak spolupracujeme nadále. Děti jezdí vystupovat k nám, my jsme byli vystupovat u nich a myslím si, že to bylo pokaždé k oboustrannému velkému, nechci říct přímo nadšení, tak aspoň spokojenosti. No a to, co vám ty děti ukážou, bude to divadlo, bude to zpívané divadlo, bude to pohádka, takže asi zážitek. A vůbec ale pohádka O 12 měsíčkách, znáte ji? Jo. A proč máte pohádky rádi? Jo! A proč? Já vám řeknu, proč já mám pohádky ráda, protože v pohádkách je to krásně zařízeno. Tam vždycky dobro zvítězí nad... No, a tady to bude taky tak. Hodná Maruška bude odměněna, krásným ženichem je-li to odměna, a zlá Holena bude potrestána. Takže... Pohodlně se prosím usaďte. Zamkněte pusinky. Zahoďte klíčky. Otevřete očička. A natáhněte ouška. Pohádka začíná. Home.
Bez ňa v lepšej nevracej, dnešné by nám bude, hej!
jsme nedočkal. Koho se bojíte víc, Mikuláše nebo čerta? A teď si představte, že celou tu pohádku, co vy jste se tady dívali, tak já jsem trávil v pekle v zákulisí a kolem mě běhali takhle malincí čerti. Ale nemusíte mít strach, protože se do nich přeslíkli děti z dětského domova, z Uherského ostrohu a teď vám zatančí, že jsou výborně tanečně nadaní, popletené čertíky. Tak to máte trénink, myslím, že na čtvrtek, kdy je toho svatého Mikuláše, kdy se budou rozdávat dárky, tak se podívejte, jak tančí popletení čertíci z Uherského ostrohu. Pojďte za mnou čertíci, pojď, ty se tu sympatický čertík. Čertíci, pořádně postrašte. Čertíci z Uherského ostrohu. Ale čertíku, ty jsi někde zapomněl rohy, kde je máš? Ukaž. Je. Oni ještě nevyrostli. Ahoj, strlido. Tak co, utíkáte zpátky do pekla? Velký potles pro čertíky z Uherského ostrohu. Trošku makat, zatopit pod kotlem, je tady málo teplo, je tady zima, že? Že je vám tady všem zima? To je horko tady, to je peklíčko. Ale z toho pekla se přenesme zpátky do období adventu a do období Vánoce. Já bych přivítal mezi námi zástupce základní školy z Huštěnovic pod vedením paní učitelky Andrej Flíborové, kteří k nám přichází s vánočním koledováním. A jsem zvědavý, protože tady v tom scénáři mám napsané, že paní Andrea Flíborová zároveň zahraje na klávesi. Tak jsem zvědav, jak paní učitelka bude čarovat, když tu klávesi nemáme a máme tu jenom klavír. Vánoční koledování. Pasy, ovce, pastuškové, jedli kaši, zrnka. Pasy, ovce, pastuškové, jedli kaši, zrnka.
a všecko kolem nás mění se rázem. Hvězdička stříbrná je hřičím zavoní, dobro zamřeném pokoji zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrná na okno začuká, jaké máte stříbrnou propuka. Hvězdička stříbrná nám zase po ruce přináší stromeček, přináší Vánoce. Návštěva. Snítám, co je nad chalupou, pod botama, loušek šupou. Voda mrzne v potoce a v košíčku zimovatky. Vchází vrátky do zahrádky, usměvavé Vánoce. Vánoce v lese, kdo byl ho nyní nezlobil, kdo ty stromky ozdobil, viděl jsem zasněžené v lese, svátky jsou tady nezmysl. Lišky dnes tu ze zajíci, po lese se nehodí, sedí spolu v záhřicíci, i když jsou jen narpení. Velké číperky, odtahují borovice, hajním oči nevěří, zvířátka se nodilují, Vánoce jsou za dveřmi. Vánoční svátky, krásné a tajemné, pohledy blídné, milé a vzájemné. Teplo je u krbu, nebo jen u svíčky, dlouhý to celý rok, teď už je maličký. Děti a stromeček, oči jak korálky, co pak nám Ježíšek přinese za dárky. Byť by byl maličký, nejmenší na světě, vykouzlí úsměvy na tvářích dítěte. Vánoční čekání. Přicházejí potichoučku, jen jak jich zahodí. Za okny se sešeřila, kdy už zvonek zazvoní. Táta většině kam běhá, vaření je na mámě. A já se svou sestrou Věrou sváteční stůl vystávám. Vždyť Ježíšku jako v loni, snad se letos nespleteš. Sláva, juchu, zvonek zvoní, hej Vánoce vejde. Štědrý večer už je tady, s ní se snáší do zahrady. Na stromečku hoří svíčky, vyhlížíme andělíčky. Mají sáně s párem koní, roličky jim pěkně zvoní. Pohání bílou pláni, vezou všechna lidská přání. Viděl štěstí, náruč lásky, žádný pláč a žádné vrázky. Už je slyším v našem domě, co pak asi nesou pro mě. Základní škola, mateřská škola Štěrbice Andrea Fiborová zaspívali krásné požehnání letošních Vánoc 2013, kdy ten klučina odchází, jako by si typoval, že nedostane žádný dárek. Za to pro vás ještě jeden dáreček mám, v podstatě ne jeden, ale dva dárečky. Protože než ukončíme dnešní akademii, dovolte mi, abych mezi nás pozval předsedkyni okresního výboru společnosti pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti paní Libuši Navrátilovou. Dobrá odpoledne. A tím bych si dovolil pozvat místopředsedkyni, kterou už dobře všichni znáte, místopředsedkyni okresního výboru společnosti pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti paní Ivanu Vintrovou. Dárečky předávám vám slovo. Já bych z tohoto místa ráda poděkovala všem účinkujícím, všem paní učitelkám, paní vychovatelkám, které se podílely na přípravě tady toho předvánočního setkání. Jsem ráda, že jsem vás viděla, nebo že jsme tady byli společně. A také mi dovolte, abych popřála vám všem krásné Vánoce, ale poděkovala ještě Davidovi Pavlíčkovi a velký potlesk, prosím vás, za to, že zůstal naším kamarádem. A teď předávám slovo paní Navrátilové. Dobrý den, já bych vám
chtěla taky poděkovat za trpělivost, za to, že jste se snažili všichni, nejenom vystupující, myslím, že i rodiče s přípravou určitě doma trpělivost, to mám vyzkoušené sama za sebe, to minimálně 4x všichni musí vědět. Dál bych vám všem chtěla přát krásné Vánoce, hodně klidné Vánoce, aby jsme se zase potkali v dalším roce 2014. Prostěho vám tady děkujeme a těšíme se společně s vámi na viděnou, ať už na hradišský vánoční program je bohatý, tak vás zveme, abyste se přišli podívat na čerty, také na jednotlivé vánoční jarmarky, anebo abyste pod stromečkem našli spoustu dárků a v novém roce hlavně, a věřte mi, že to říkám, ze srdce pevné zdraví. Mějte se hezky a na shledanou.